Dva z nejikoničtějších hrdinů FPS stříleček na světě jsou Master Chief ze hry Halo a Doom Marine ze hry Doom, známý také jako Doomguy nebo Doom Marine. Tito dva jsou tak ikoničtí, protože vypadají podobně, ale jsou to zcela odlišné postavy pocházející ze zcela odlišných her. Kdybychom tedy proti sobě postavili Master Chiefa a Doomslayera v boji jeden na jednoho a kdybychom porovnali jejich schopnosti a výkony, kdo by vyhrál? Doomslayer je v tom, co umí, o ligu před Master Chiefem. Je to v podstatě bůh díky své transcendentní lidské fyziologii a svým schopnostem. Doomslayer také zabil bytosti podobné bohům. Master Chief je sice super voják a nejlepší naděje lidstva v boji proti Covenantu, ale není to žádný bůh. Možná existoval okamžik, kdy Master Chief mohl mít proti Doomslayerovi šanci. Po staletí boje s démony však Doomslayer už není jen obyčejným člověkem, nebo dokonce nad člověkem, protože z hlediska svých schopností a výkonů možná dosáhl božské úrovně. Proto je ve srovnání s Master Chiefem zdaleka lépe obrněným hrdinou FPS. A než začneme, napište mi dolů pod video, kdo by podle vás vyhrál tento souboj. Jestli Doomslayer nebo Master Chief. Malá změna týkající se výzvy, pokud dáme do konce tohle roku 15 000 odběratelů, tak se můžete těšit na 45 až 60 minut dlouhá megalore videa ke všem aktuálním tématům a také přidání několika nových témat. A než se vrhneme na téma, hoďte like, odběr a zvonek, pokud se vám video bude líbit, anebo podpořte budoucnost pro vás a nezávislou produkci tohoto kanálu skrz Patreona nebo skrze YouTube členství. Master Chief je urostlý muž, který bez brnění měří 180 cm a ve zbroji přes 1,80 m. To znamená, že je mnohem větší než běžní lidé. Navíc je to supervoják s rozšířenými lidskými schopnostmi, které odpovídají jeho vysoké postavě, aniž by to bylo na úkor jeho celkové pohyblivosti. Master Chiefa si můžeme představit jako obrněnou a mnohem vyšší verzi Kapitána Ameriky. Doomslayer začínal jako normální člověk, ale po staletí boje s démony nakonec překročil hranice lidskosti. Tomu umožnilo vylepšit jeho lidskou fyziologii, která mu umožňuje provádět nadlidské úkony, jež jsou zdaleka za hranicí toho, co dokáží běžní lidé i na svém vrcholu. Dokáže snadno zvedat extrémně těžké předměty a házet je s lehkostí. Doomslayer má také velikost a kostru, která se dobře hodí k božským lidským schopnostem, jimiž disponuje. Tohle je bezkonkurenční, protože i když má Master Chief špičkové lidské schopnosti, které mu umožňují provádět téměř nadlidské výkony, nemá nic na božské fyzické schopnosti, které má Doomslayer. A přestože Doomslayer není tak velký jako Master Chief, určitě je z nich dvou daleko napřed, co se týče fyzických schopností. Master Chief žije 500 let ve vzdálené budoucnosti a má tu výhodu, že může používat vědecky vyspělé zbraně, které byly vyrobeny pro boj s Covenantem. To znamená, že má k dispozici celou řadu různých zbraní, které může používat při boji s různými typy protivníků, ať už mluvíme o pistolích, nebo o zbraních pro boj zblízka, se kterými se také skvěle rozumí. Pokud je vyzbrojen těmi správnými zbraněmi, může případně vyřídit jakéhokoliv protivníka. Doomslayer žije ve 22. století, což je stále o 300 let méně technologicky vyspělé než časová linie, ve které žije Master Chief. Stále je dostatečně vyzbrojen brokovnicí a zbraněmi pro boj zblízka, ale většina Doomslayerových zbraní jsou jen vylepšené běžné zbraně, které se staly mocnými, protože je používá někdo se schopnostmi poloboha. Nesnižujeme význam super shotguny a řady různých zbraní, které Doomslayer používá. Technologie však mají tendenci překonávat starší zbraně téměř v každé situaci. Pokud bychom se tedy chtěli dívat pouze na jejich výzbroj, pak má Master Chief lepší zbraně ve srovnání s Doomslayerem, a to i přes fyzickou převahu, kterou ten má. Master Chief byl vždycky jednou z nejikoničtějších postav, které nosily velký zelený oblek, jenž se stal základním prvkem historie Halo. Oblek, který Master Chief nosí, má být nejen brněním, které ho chrání před Covenantem,
ale slouží také ke zvýšení jeho fyzických schopností. Ve svém obleku je Master Chief silnější a rychlejší. Oblek, který nosí, mu také umožňuje přežít nejrůznější drsná prostředí a zároveň slouží jako systém podpory života. V obleku Praetor je Doomslayer naprosto nezastavitelný, takže ho nezastaví ani nejsilnější démon pekla. Tento oblek umožňuje Doomslayerovi odolávat a přijímat zásahy, protože mu byl vyroben na míru, aby se mohl postavit pekelným armádám. Oblek samozřejmě umožňuje Doomslayerovi přežít i v těch nejdrsnějších prostředích, jako je vesmírné vákuum a žhavé plameny pekla. Oblek také obsahuje řadu přídavných zařízení, které Doomslayerovi umožňují zlepšit jeho manévrovací schopnosti. Brnění Master Chiefa je skutečně velmi působivé, protože dokáže vylepšit jeho už tak působivé fyzické schopnosti. Doomslayerovo brnění je však téměř nezničitelné a umožňuje mu projít pekelným ohněm. Covenant je sice tvrdý protivník, ale Doomslayer se svým brněním prošel peklem a zpět. Master Chiefovi se neříká nejsilnější voják lidstva a nejlepší naděje proti Covenantu jen tak pro nic za nic. Jako hlavní hratelná postava her si může Master Chief připsat na své konto všechny různé věci a výkony, kterých ve hrách dosáhnete. Prošel mnoha misemi a během svého působení v roli hlavního hrdiny hry Halo dokázal Covenantu zmařit spoustu různých příležitostí. Doomslayer byl známý tím, že po celou dobu svého působení v roli hlavní postavy hry Doom zabíjel bohy i démony. Strávil doslova věčnost zabíjením nejrůznějších božských entit a od začátku věků s tím nikdy nepřestal. A už ani nespočítáte, kolik světových nebo univerzálních hrozeb za celý svůj život zastavil a zabil. Zastavit Covenant je sice úžasný výkon, ale Doomslayer se živí zabíjením bohů. To je v tomto případě bezkonkurenční, protože Master Chief by nemohl být schopen zabít bohy, které Doomslayer zabíjel nespočet let. Master Chief je obyčejný člověk žijící běžným lidským životem, protože má vylepšené fyzické schopnosti a pokročilý bojový oblek. Podle kánonů mu není více než 46 let, což znamená, že strávil desítky let bojem proti Covenantu. A navíc nazbíral spoustu zkušeností, protože je téměř vždy v první linii jako nejsilnější voják lidstva proti Covenantu, protože s ním začal bojovat dávno před první hrou. Pokud sledujete časovou osu celé série Doom, může to být matoucí. Pravdou však je, že Doomslayer je tu s námi už celé věky, a to znamená, že nemůžeme spočítat, jak dlouho zabíjí bohy i démony. Legendou je z dobrého důvodu, protože je tu s námi tak dlouho jako sám čas, a to znamená, že i jeho zkušenosti jsou nezměrné. Žádný obyčejný člověk se nemůže vyrovnat zkušenostem, které Doomslayer nazbíral za celé věky, které strávil zabíjením démonů. Proto nelze srovnávat zkušenosti Master Chiefa s Doomslayerem, kterému se z hlediska zkušeností nemůže nikdo rovnat. Master Chief je sice silný voják se všemi výkony a úspěchy, které odpovídají jeho rozšířeným schopnostem, ale není to bůh. Na druhou stranu, Doomslayer je v podstatě polobůh, který strávil celé věky zabíjením bohů i démonů. Má nadpřirozené schopnosti, které se vyrovnají bohům, a to znamená, že neexistuje mnoho videoherních postav, které by proti němu měly ve férovém boji šanci. Ale odpověď na tuto otázku zůstává jen na vás. Kdo by v tomto boji jeden na jednoho zvítězil? Doomslayer nebo Master Chief? Své myšlenky, připomínky a názory mi napište dolů pod toto video a rozjeďme diskuzi. Každopádně díky moc za sledování, díky moc za vaši podporu tohoto kanálu, ať už v podobě lajku, dislajku, odběru se zvonkem, komentáře, sdílení či finanční podpory na Patreonu, YouTube členství, donatu nebo super díky. Pravo nahoře budete mít kartu k playlistu, ve které se nachází videa z celé této série. V popisku pod videem máte odkazy na mé sociální sítě, kam denně dávám info, v kolik a jaká videa vyjdou, nebo kdy a jaké streamy budou. A další zajímavé informace. Ještě vám díky moc za vaši pozornost, uvidíme se u dalších videí nebo na nějakém livestreamu a do té doby dělejte to, co vás baví, bez ohledu na to, co vám kdo říká teď už. Speciální poděkování patronům na Patreonu a také YouTube členům, kteří podporují chod a nezávislou produkci tohoto kanálu. Mějte se a někdy příště.